Se hej, čau lidi, jak se máte? Zdraví vás 6 liter, dneska se chystám na expo do Letňan. Teďka jsem vylezl z Letňan, tady jsem nebyl asi 100 let. Už vidím, že jsem vylezl blbým východem. PVA, tamhle to bude. Ale tamhle takhle vzadu to bude. Připomíná mi to trošku víc Ústí nad Labem. Mělo by to být ono. Já jsem strašně zvědavý, jestli tady budu třeba 5 minut. Kouknu se aspoň na nějaký kartáče hřebeny nebo něco. Tamhle for beauty. Hele, tamhle pokladna už se tam hromadí. Paní na pokladně tady prostě není. Takže zatím to tady vidím Morena. Pravý sekaný turecký pán. A možná si dám tady. Nazdár, čau. Čau Marek, jak se máte kluci? Dobrý, už jsme byli ve městě, no. Mě tam ještě nepustí, já jsem myslel, že to bude nové otevřené, že se budu moc koupit lístek. Tak hoši, asi po hodině čekání, ani nevím mluvit, more, jak jsem z toho hořky. Tak jo, hoši, tak se na to jdem pozerať, já si to tady nejdřív prolítnu. První dojem je zatím takovýhle. Vidím tady takový ty mastičky na nohy, takže jako pedikury dobrý, ty vole. Ale jsem tady zatím neviděl vůbec nic, ty vole. Viděl jsem tady jednoho pána s jednou žárovkou, ty vole, a jako je kadeřnický křeslo. A tím to haslo. Tady umělý řasy koukám. Lashes, další řasy. Tak teďka jsem prošel tady korejské masky. A nic, jdu vám to spíš ukázat zepředu, jak to vypadá. A jdeme na to spolu, ľudia. Tady možná bych si mohl dát ještě na cestu jedno kavčo. Dobrý den, můžu vás poprosit, kafe děláte tady? A proč je kavárna jako vázen? Díky moc. Ne, to je pojď. Dobrý den, můžu vás poprosit jedno dopijo? Dobrý den. A kartou prosím vás to vezmu. Díky moc. Na vás, ľudia. Tak a teďka už se konečně nacházím v sekci, kde se děje něco s vlasama. Takže si to tady prolítneme. Hezky, tenhle ten stánek jsem se kouknul určitě. A jsem se kouknul taky určitě. Celý se to tady prolítnu. Hezky paní tady stříhá. Tak a tady bude, předpokládám, ta hlavní stage, kde se bude stříhat. Kde bude ten battle. Tamhle už vidím nějaký kousek hlavy v backstage. Podívám se určitě na kluky, jak stříhají, to mě zajímá. Jako těch stánků, musím říct, který mě osobně by zajímaly, pro holiče jako takový, je tady pár. Viděl jsem tak třeba 3, dejme tomu. A ty vole, ostatní jsou tady nějaký, vole, nechty, vole, píčoviny prostě. Ne, ještě se tady podívám na druhou stranu. Nechce být úplně negativní, jakoby, jo, když se poslouchám, úplně jsem negativní, ale... Barber School, akce 890. A e-kniha 490. Akademie nechtových designérek. OK. Hele... Česká podologická společnost. Ne, a vedle to bude česká zoologická společnost. Hele, já nevím, ty vole. Jo, je tady hodně nechtů, podobných takovýchhle stánků. Jo, přímo s vlasama pro chlapy. Nevím, jo, tamhle jeden úplně mini stánek, který by se mi líbil. S nůžkama. Tam se půjdem určitě podívat, salon completed to je v pohodě. Tam jsem odtamtať, jsem tak, jo, teď počkat, ty vole, salon complet odtamtať, já jsem kupoval věci. To znám. Dobrý den, prosím vás, můžu se zeptat, nemáte náhodou sklad v Černošicích? Já jsem si to říkal, jsem od vás právě kupoval věci a teďka jsem to viděl, jak mi to přišlo povědomí. Ale jinak teda za boha nevím, co tady budu vyvádět dneska. Ale ty vole, nevím, hoši, já nevím, co tady budu dělat, jako, jsou tady regulárně. Jsou tady 3 dobrý stánky, si myslím, jo. A stage. A ta stage je hezká, já se tam asi půjdu na chvilku posadit. Půjdu vám to nějak natočit a uvidíme, co z toho. Aspoň budu držet palce klukům, pak vám je doufám nějak představím.
State. Zdravíme Vratislavu, ahoj. Střední průmyslová škola Pardubice, střední škola Brno, Charbulová, děkujeme za uvítání. Obchodní akademie a hotelová škola Třebíč, číslem 9, Štěpán Strnad, Kutná Hora, střední odborná škola, střední odborné učiliště řemesel Kutná Hora, číslem 10, Josef Škopek, Kutná Hora, úplně stejně, jeho vítáme. Už je to připraveno. Dámy a pánové, 30 minut, pojďte se mnou, 3, 2, 1 a pojďte jim zatleskat, ať mají štěstí. Pojďte udělat pořádnou atmosféru, jak víme, jenom tady na Forbity, na Barber Battle Junior pro letošní rok. 30 minut před námi. Pojď nám trošku vysvětlit, jestli můžu poprosit na úvod něco k tomu fast fadeu, protože vy všichni víte z toho vašeho světa, ale pojďme vysvětlit i divákům, kteří třeba nejsou kovaní v barberingu, co je tedy fast fade. Fast fade, to je vlastně dřív se fast fadeu říkala postupka, nebo se tomu říkal výtrat. Teď se to má říkat fast fade. Fast fade máme hlavně stříhání po bocích a vzadu. Máme 6 základních kategorií, což máme klasický fade, kdy vlastně ten soutěžící musí stříhat všechno jenom nástavcema. Teď sledujete Barber Battle Junior. První kategorii Fast Fade. A souběžně nám běží další soutěže. Dnes budeme vyhlašovat také výsledky Beauty Food Cup Czech 2022. To je po pravé straně vedle pódia, nebo před pódiem, že to sníháme. Tady jaký na pohodičku. Moc hezky. A je tady poslední minuta Barber Battle Junior kategorie Fast Fade. Pojďme zatleskat. Poslední minuta. Barber Battle Junior 2020. Fast Fade ukončen. Pojďme zatleskat pořádně. Půl hodiny na Fast Fade. Hej, čau lidi, jak se máte, zdraví vás 6 liter, mám tady dneska dva aktéry. Dneska jsem se díky Štěpánovi dostal na Barber Battle Junior, o který jsem vůbec nevěděl. Štěpán, jaký jsi z toho měl dojmy? No, bylo to těžký, hodně těžký, jako z začátku jsem měl prostě pohodu, že to stíhám a ke konci mě to dohnal ten čas. Hele, já musím říct, že vás osobně obdivuju, že jste do toho šli, protože já musím říct, že v 17 letech, abych tam vyběhnul jako na stage a stříhal před lidma, bál bych se jak svině, aby byl úplně nervózní. Ale dali jste to úplně prostě do pohody. Jak jste s tím byli spokojený, s tím výsledným jako produktem, co jste předvedli s tím účesem? No, hele, já tak 8 z 10, viděl jsem tam nějaký nedostatky, ale bylo to na čas, ale jsem spokojený. Když to porovnáš se svým jako obvyklým výkonem, myslíš, že to bylo horší, nebo že jsi za sebe vytáhl maximum, nebo jsi tam měl rezervu ještě? Trošku horší, ale ta tréma prostě tady, ty lidi, pak ještě nejsem ve svém prostředí, kde stříhám. Věci nemám tak, jak mám prostě vždycky a bylo to náročnější, ale bavilo mě to. Hele, jak to bylo třeba se světlem, jak jste na to viděli na ten účes, když jste tady stříhali, to mě zajímalo. Jednu stranu jsem měl horší, ale jedna byla dobrá. Takže cítil jsi, že se světlem byl potom třeba problém nějaký? Já jsem jednu stranu měl úplně osvětlenou a na druhé straně jsem měl tmu. Okay. Tak, a jak říkal Pepa, prostě neměli jsme své prostředí, neměl jsem své křeslo, který bych si zvednul, musel jsem se u toho ohýbat. Hele, já jsem právě na to koukal, že spousta lidí tam bylo úplně, no mé takhle úplně vohlej, já jsem si říkal, že takhle stříhat, tak mi o mé prasnou záda, protože no, ty jasný, vole, no. To bylo úplně, hele, já sám za sebe musím říct, když ty výkony můžu zhodnotit, tak to bylo super práce. Viděl jsem tam třeba u dvou lidí, byl pruser, jsem viděl, ale jako pořád jako v pohodě, na to, že všem tady je okolo 17 let. Tak klobouk dolů, mě se to, jako, fakt se mi to líbilo. Jak vlastně vy jste se o tom dozvěděli vůbec, o této soutěži, co tady je? No, my jsme to viděli na internetu a pak si to všimla i naše mistrová ve škole. Jestli tě můžu poprosit blíž jenom to, kuse. Všimla si to naše mistrová na internetu, tak nás tam přihlásila jako přes školu a tak jsme se sem dostali. No. A vaše mistrová je třeba taková, že jako baví se v tom vzdělávat? Nebo? Jo, to určitě. Ono jako, ona, i když jsme jí třeba ukazovali fejdy, tak ona se normálně koukala na nás, jak to děláme a takhle a učila se i od nás, ale hlavně nás naučila ty základy úplný, což
To je hustý, protože třeba většina lidí, se kterýma se bavím a jsou na škole, mm-hmm. tak ty mistrovi vůbec nevědějí, jako, co Fate je, nebo vůbec no. je to prostě nezajímá. Umějí udělat natáčky no. a tím to končí, takže máte jako kliku, že máte někoho, koho to baví. Jo, to jo, a hlavně ona nám pomohla se vším, jako základy stříhání, fakt, jak jsem říkal, se vším. Vy chodíte spolu do třídy? Ano, ano, ano. A jste teda z Kutný Hory jste přijeli Skutný dneska? Hory. Je to úplně hustý, protože dneska, když jsem koukal, tak jsou tady lidi, nebo přijeli sem někdo ze školy z Bratislavy, takže hustý. Já musím říct, že zajímal by mě potom, jak to tady vypadá, když jsou tady fakt lidi, co už stříhají třeba 15-20 let, protože ten areál mi přijde jako tady super, ale přijde mi, že tyhle furt by se sem jakoby vešlo víc lidí a když jsem si to tady šel prohlídnout, tak jsou tady takový 2-3 dobrý jako krámky s barber potřebama. Ale zbytek mi přijde takovej jako ty vole, že je tady prostě prostor k tomu, že by se to mohlo zlepšit. Co vy, jak to tady vidíte, jak se vám to tady líbí? No, zatím dobrý, ale takhle se mi klepaly ruce předtím. Úplně nervózní jsem. Ale já se ti nedivím, mě by se klepaly tak a to by se klepalo úplně každému. Co ty, Pepo, jak to dával? Hele, mě se taky klepaly z začátku, ale pak jsem si začínal věřit, že už jsem věděl prostě, mám baseline, mám to... Prostě jsem už jel prostě. Pak už to z tebe spadlo, jo, prostě, jo, bylo to v pohodě. Jo. A jinak tomuhle tady, taky si myslím, že by tady mohlo být víc lidí a víc stánků prostě s těma barber věcma, no. Jeden, max 4, no. Protože tady, já, jako, já bych čekal, že tady bude jako úplně, úplně nakouřeno a přijde mi to, že většinou jsou tady třeba ženský, který tady koukají na nechty. Přijde mi, že to tady má jako fakt jako velký potenciál. A ty vole, asi budeme muset udělat nějaký vlastní stánek tady. Asi jo. Tak jo, kluci, já vám moc krát děkuju. A půjdu si tady ještě natočit nějaký stánky a uvidíme, co tady z toho vytáhne. Tak se zatím mějte hezky. Tak jo lidi, hele, mám z toho super dojem, musím říct. Ale hele, za mě jako paráda, tyve, úplně jsem na kluky pyšnej, protože sám v 17 letech bych se úplně bomby bál. Oni to dali jako úplně na pohodu. Nebo jako bylo vidět, že se lidi jako bojej, ale to je úplně normální, ty vole, já bych se tam v 17 posral, takže klobouk dolů, za mě paráda. Ale jako čistě za mě, na to, že to je jako veletrh hodně jako s kadeřnickýma třeba holickýma doplňkama, tak by se z toho dalo vytáhnout 40x víc, než tady je prostě. Tak ale OK, půjdeme se podívat tamhle do stánku Barberko. Tohle mě zrovna zajímá. Já jsem zvědavý, co tady má, koukneme na to. Dobrý den. Zeptám se, je možný vzít si ten strek do ruky? Určitě, tady jsou. Super. Jo, můžete. Bych zrovna vyzkoušel. Mm-hmm. Je i nabitej, takže můžete ho i spustit. Vlastně oceňují na něm dost to, že vlastně ta výška, že to kliká. Jo, že to není jako třeba magicky. Je to jak od Babylisu prostě. Ano, přesně okay, tak, to... že je to klikací. Je vlastně klasický a je i konturovací. Aha. A teď dokonce máme za hodně super cenu tu sadu, kde je konturovací klasický a je tam i ta dobíjecí stanice, která se dá okay, koupit. OK, já si to takhle přiblížím. A je to celý za 7 teda. To je dobrá cena. A, hodně dobrá. Samotnej ten strojek je za 3 teda. Jo, a tenhle... 4, 3. A konturovací. Jo, to je konturka. Už to vidím. Jo, OK. To mi přijde furt v pohodě. Tadle ta hlavice vypadá úplně stejně jak na skeletonu, musím říct. Jestli znáte od Babylisu ten strojek, jo. Tak tam mi přijde fakt jako my Babylisy máme úplně totožná. Ale nebrali jsme je sem. Máme na skladě, protože jak máme těch produktů strašně moc, tak jsme museli vzít jenom něco, no. Ale tenhle ten strojek jako, na ten se mě ptá úplně strašně moc lidí. Ale lehoučkej. Jo, teď v poslední době je hodně oblíbený, barbři ho hodně kupujou. Jaký nejmáte recenze na ten strojek? Není dlouho, ale zatím dobrý. Zatím dobrý? Jo. Jako třeba vol je dlouho, že jo? Jo, tak, jo, jasný. Tam těch informací je víc, ale my tyhle ty máme tak, já nevím, půl roku, abych nelhala. OK. Nebo, jo, nemáme prostě dlouho. Oni jsou z Ameriky, ne? Tato značka, myslím. Přesně tak. Zeptám se, jaký je třeba z vašeho pohledu teďka prodej mezi těma drátovýma klasickýma strojkama a těma bezdrátovýma? Já si myslím, že převažuje 60-70% teď ty bezdrátový strojky. Furt 30% lidí bere dráty, jo? Tak to ale furt hodně. Nejpopulárnější je Magic Clip drátový.
a dá se říct, že ten bezdrátový taky ještě převažuje Magic Clip, nicméně už pomalu se to přesouvá na, ten, na to GRL, případně Gamu, hodně lidí kupují a Babyliss. Dobrý den. Zeptám se, jaký jsou třeba nejpopulárnější z těchto nůžek, co tady máte vystavený? Co se prodeje týče? Ty prodeje, tak to jsou ty antivirus. Taky jsem si myslel, že to bude černý. Musím říct, že mají úplně nádhernou jako ergonomii ty nůžky. Jo, že ty mě tady vlastně spolupracují s těma holičema a každý ty nůžky se vyrábí z nějakých speciálních technologií, že na ty holiče se dávají speciálně jakoby ty čidla a zkoušejí, který svaly se zapojují a který ne. Jo. A opak jsou ty pokonání pevně ty fit. Samozřejmě jako levnější a ve spolupráci se showroomem dělali ještě ty speciální nůžky, které jsou mnohem těžší. Každé. A ty jsou právě dělení zase na to, na takový ty výtrapy. Jo. To jsou ale všechno šestky nějaký, ne? Max 6,5 tyhle ty. To jsou 6,5, 6,7, 6,5 a tady myslím, že by měly být 5,5. A dějí se i 7? Jo, taky. A to jsou pak strašně dlouhý šalo. Jo, že tady to jsou vlastně 6,7 a ty 7 budou ještě až semka. Protože já třeba vždycky osobně stříhám s dvouma nůžkama. Vždycky mám 5,5 mám navrh a 7 jedu prostě jedu strany. Jestli chcete, můžete si zkoušet na cviční hlavě. Úplně v pohodě, já, no, jenom, že mi to přišlo, že to, jo. Ale co stojí tyhle ty nůžky, ty stojí těch 1000 €? No necelých, ty jsou nějaký 989, jo, ty to jsou speciálně jakoby povrchovou úpravou, jo, proto jsou tak drahý, ale ty samý, de facto ty samý z těch nůžek bez toho antivirusu, ty stojí potom kolem nějaký 700. OK. Takže ty jsou oddělení ve spolupráci s Joshem. Josh OP? Nebo? Josh Lamonka. Josh Lamonka, OK. Jo, takže ty nůžky jsou hodně populární. A tady tohle, tak máme to bočko, tak je ještě víc úplně vyřízlu. OK. Extrémně dolů a jsou jenom 5. Jo, a celkově ty nůžky jsou třeba prostě malý. Jasný. Jo, mám si jiný styl stříhání. Zeptám se, jak je to potom zbroušení těchto nůžek, protože vím, že celkově v Česku to je prostě úplně v prdele zbroušení. V Čechách se brousí nějaký nůžky, a co se týče těch Mizutany, je to jak s Gčkovým Mercedesem. Nepůjdete do Škodovky, jsou právě Gčkovým Mercedesem. Jasně. Takže tyto nůžky posílám přímo do Německa, je ten personál přímo vyškolený z Japonska na to broušení. Říká, že ten styl může je broušený jako jiným způsobem. Mně totiž přijde, že každá jako kvalitnější prodejna posílá vždycky do Německa ty nůžky, tady se to jako vůbec neohře, u žádný jako bruseče. Berte to tak, že my jsme v Čechách, my jsme prostě malý stát, my poznali toto Slováky, já mám distribuci, oficiální distribuci mám na Čechy, na Slovensku. Nás je velmi 15 milionů, což je v Německu, je část jasně, Německé, jasně, jasně. Takže tam je to víc proškolený personál a oni jsou schopní, pokud si jsou nějaký velký, větší problém, musí to přímo do Japonska. A vy musíte se vydělá pak v té fabrice, co se jim přidělává. Já moc krát děkuji za ochotu. Mějte se hezky. Nashledanou. Tak, já jsem tady nazbíral teďka nějaký rozumy od pána, který prodává nůžky Mizutany. Musím říct, že je to docela zajímavý. Vůbec jsem nevěděl, že nůžky pro japonský trh mají menší průměr těch oček, protože Japonci mají menší prsty. To mě vůbec nedošlo. V Evropě je ten průměr větší, takže museli udělat nůžky s většíma očkama kvůli tomu, aby to vyhovovalo prostě evropskému trhu. Zajímavý. Sehy! Takže lidi, máme to dneska za sebou. Chtěl bych to nějak shrnout. Úplně nejvíc asi, co bych chtěl říct, tak bych chtěl poděkovat Štěpánovi, že mi napsal. Byl jsem fakt rád, že jsem dneska mohl přijít a mohl jsem to vidět. Byla to pro mě zase úplně nová zkušenost. Líbilo se mi to. Vůbec tyhle, mám z toho teďka takový ale smíšený dojmy, jo. Na jednu stranu totiž vidím úplně extrémně nevyužitý potenciál, ale extrémně. Ale i tak musím říct, že to bylo v pohodě. Líbilo se mi stejně nejvíc, jakoby na tom byla nejlepší prostě ta Barber Battle. Byť to byly mladí kluci, tak stříhali všichni moc hezky. Což mě nepřekvapilo, upřímně jsem jako nečekal, že by tady byly nějaký katastrofy. Jo, lidi nervózní, já se vůbec nedivím, Bůh ví, co bych tam vytvořil já. Čemu se divím, je, že mi připadá, že tam hrozně nevyužitý potenciál. Jako většina stánků komunistických, prostě nejsou pěkný, jako. Nechápu to. Jo, krásný prostor, krásný. Stage, hele, bomba úplně. Nevím, jako, mám z toho fakt takový smíšený dojmy prostě. Zážitek velmi dobrý a jsem rád, že jsem tady mohl být. Takže takhle nějak bych vám to shrnul.
doufám, že se vám tohleto video líbilo. Chtěl bych říct, že pokud ano, tak bych takových věcí natočil víc. A velmi rád. Ale bohužel těch soutěží nebo takovýchhle událostí prostě moc není, jako jo. Je toho málo. A většinou se o tom ani nedozvím. Takže nakonec, hele, díky moc, že jste se koukali. Dejte mi vědět, jak se vám to video líbilo. Nakonec bych rád poděkoval Štěpánovi a Pepovi. Díky moc, kluci, byli jste super. A zase u nějakého videa. Zatím ahoj. Say hey.